Ještě jsem neskončil ve svojí mluvě do píči, nevím, proč mi vypínáte telefon, kurva, vy kurve zasraný, zmrdaný, vyjebaný. Vy prostě přijdete za mnou do toho lesa, jo, protože fair play boy ještě pořád platí a my jsme se odhodlali tím a tím směrem, že byste chtěl se k nám přidat a chtěl byste zabít někoho prostě velice špatného, tak máte tu příležitost se připojit k naší grupě. Buď to se budete bát a budete doma, nebo najdete ve svém životě nějaký pravý uvažování a budete s náma těmhle tím způsobem. Takže asi tak, takže vás zdravím a sejdeme se buď to jako hrdinové, anebo prostě se sejdeme na kosmické lodi na orbitu naší Země. Jako ilumináti, když umřem. To jsem vám chtěl říct. To je moje poselství. Nesem vám noviny, poslouchejte. Takže tak no, co jsem vám chtěl říct. A jo. Ale není to prdel, je to fakt vážná situace. Jdem bojovat. Protože to se nedá